Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal na živém vysílání, tentokrát ze studia Fiesmann zde v Allendorfu. Moje jméno je Josef Bačkora, jsem produktovým manažerem ve společnosti Fiesmann a budu vás provázet tímto živým vysíláním, který je zaměřený na řízené větrání a rekuperační systémy. Se mnou ve studiu je i Marek Bezouška z Akademie Fiesmann. Ahoj Marku. Ahoj, dobrý den. Marek bude odpovídat na moje dotazy ohledně nové jednotky a nového distribučního systému. A pokud i vy máte nějaké dotazy, využijte proto aplikaci Slido, kterou si můžete stáhnout do svého chytrého zařízení, například skrze QR kód, anebo vlastně využijte webové rozhraní, kde zadáte www.slido.com a vložte zde potom kód VITORINT a můžete pokládat své dotazy. Vaše dotazy budeme zodpovídat na konci našeho živého vysílání. Tak, Marku, začnu trošku obšírněji. Je opravdu nutné mít v každé novostavbě, v každém novém domě větrací systém, nějaké větrací zařízení efektivní? S tím, jak se vlastně nějakým způsobem vyvíjí výstavba, to znamená u nových moderních zařízení a domů, je potřeba samozřejmě automatické větrání, protože ty domy jsou velmi zatěsněné, jsou tam plastová okna. Neplatí to teda ale jenom pro nové budovy, ale může to být samozřejmě výhodou i třeba pro stávající domy. Co Fiesmann v tomto segmentu přináší nového? Máme tady vlastně novinku, jedná se o centrální větrací a rekuperační jednotku Vitower FS, která nejenže efektivně nakládá s teplem, to znamená, jedná se o rekuperaci tepla, ale velmi efektivně nakládá i s rekuperací vlhkosti. Co se týče vlastně konstrukce této jednotky, je něčím zvláštní tato jednotka? Ano, tato jednotka je unikátní tím, že vlastně vychází řekněme, z těch potřeb, které jsou ať z pohledu řekněme, našich montážních partnerů, tak samozřejmě z potřeby výstavby, a to je, aby byla velmi kompaktní. Jedná se o zařízení, které má vlastně velmi nízkou stavební výšku, a to pod 250 mm, a dá se tedy velmi dobře aplikovat, instalovat do jak teda nových, tak i starých budov. Jak je to například s odvodem kondenzátu této jednotky, protože většina rekuperačních jednotek musí mít odvod kondenzátu, vzniká tam kondenzát, jak je to u této jednotky? Tato jednotka je už od základu vybavena entalpickým výměníkem. To je právě ta schopnost, že dokáže nakládat jak teda s rekuperací tepla, tak s rekuperací vlhkosti. A proto vlastně nepotřebuje odvod kondenzátu. Navíc díky tomuto systému nebo té unikátní konstrukci je možné instalovat, řekněme, jak do stropů, tak třeba do podlah, tak třeba i na stěny. A to ve všech vlastně pozicích. To znamená žádná přípojka kondenzátu, instalace kdekoliv v domě. To myslím, že je skvělá pozvánka na to se podívat na jednotku trošku zblízka a půjdeme se na ní podívat po krátkém videu. Vítejte zpět ve studiu. Nyní se jdeme podívat na jednotku trošku zblízka, ale ještě předtím, než začneme, Marku, rád bych se zeptal. Bylo ve videu zmíněno možná integrace do platformy OneBase. Co to vlastně znamená? Velký důraz na nové produkty je vlastně konektivita a digitalizace. OneBase platforma, nebo řekněme ekosystém, jak se to potom taky dá takto jakoby vyjadřovat, tak je vlastně zakomponování těch zařízení vlastně do jednoho živého organismu. My tím, že vlastně v poslední době přecházíme na elektronickou platformu E3, což je vlastně nový typ regulace, která už je použita například v plynových kotlích dlouhodobě,
nebo třeba v nových tepelných čerpadlech řady 150 a 250, tak vlastně združuje tyto možnosti, kde právě je možné vestavět a zakomponovat právě třeba i větrací systém. Jak je to například s ovládáním? Je možné tuto jednotku nějak vzdáleně ovládat? Ano, to jsou právě výhody právě té konektivity. Nová zařízení mají v sobě už integrována, řekněme, Wi-Fi rozhraní, to znamená, bavíme se tady o možnosti využívání aplikací WeCare, to znamená, uživatel dokáže nastavovat, měnit a být samozřejmě v kontaktu se svým zařízením, a to napříč teda produkty. Případně můžeme i vlastně do toho zapojit servisního technika, kde vlastně servisní technik zaprvé vidí nastavení, dokáže uvést třeba pomocí svého chytrého telefonu, který je zvyklý, tuto jednotku nebo většinu těch jednotek C3 platformou do provozu a následně může třeba potom jít připraven na zakázku ve chvíli, kdyby se jednalo třeba o nějaký servisní zásah. A pro ty odborné partnery je to WeCare, anebo je to něco jiného? A tady se jedná, prosím vás, o zařízení WeGuide, což je platforma zase právě určená pro tyto potřeby. Tak fajn. Můžeme se podívat tedy na jednotku zblízka a jestli nám popíšeš jednotlivé komponenty, co umí, jaké jsou výhody a tak dále. Určitě. Je to, jak už bylo řečeno, velmi kompaktní rozhraní, co se týká výšky nebo stavební výšky s rozměry 1250 na 800 šířka. Bylo už řečeno, že Vito RFS je možné instalovat v několika provedeních, a to buď takto třeba na svislo, může být pod strop, případně třeba do podlahy, může být i samozřejmě vodorovně třeba na stěně. Samotná jednotka je vybavena dvěmi ventilátory. Ty ventilátory jsou zřízením otáček, navíc jsou ještě s náběhovou mřížkou, která zlepšuje vlastně náběh vzduchu. Jedná se o ty nejmodernější ventilátory, které jsou i velmi tiché. Bavíme se tady o provozním hluku někde do nějakých 46 decibelů akustických. Navíc ještě v těch ventilátorech je jako standardní výbava čidlo vlhkosti a teploty. Ty čidla jsou tady potom 4, to znamená na každém vývodu přípojce vlastně víme, jaká je vlhkost a teplota. Součástí toho ventilátoru je i anemometr, neboli vlastně kontrola průtoku, takže ta jednotka dokáže velmi efektivně nastavovat své otáčky a zajišťovat vlastně, řekněme, rovnováhu tlaku. Srdíčkem jsou vlastně dva, proto jsme taky dosáhli tak velmi nízké konstrukční výšky. Jsou dva rekuperační výmínky, které jsou entalpické. To je potom právě to velmi dobré nakládání s teplem a vlhkostí. Součástí jednotky potom jsou možné kapsy pro vložení předehřívacího registru. Podle instalace je to buď takto dole, kde vidíte otevřeno, případně v horní části. Před vstupy vlastně do jednotky jsou dále potom filtry. Jaké jsou filtry tam vlastně ve standardní výbavě? Standardně dodávané jsou filtry vlastně s označením G4, což je, řekněme, takový ten základní pilový prachový filtr. Pro alergiky je potom možné dodat třeba filtry F7. Ještě se vrátím k předehřívacímu registru. Jaký výkon je tam? Bylo už vidět ve videu, jedná se o výkon až 1,8 kW. A ta jednotka sama bez předehřívacího registru dokáže vlastně pracovat až do minus 20 teploty venkovního vzduchu. Dochází ale potom třeba k trošku snížení průtoku, to znamená z nějaké maximální kapacity 300 kubíků hodinově, potom při těch extrémních mrazech může dojít ke snížení trošku výkonu. Tento registr je tam nutný nebo je součástí standardní výbavy? Není. Potřeba, pokud se bavíme o nějakém provozu, řekněme, kde nejsou tak kruté mrazy, ale pro, řekněme, standardní provoz a ochranu proti mrazu ho doporučujeme. Dále potom je tady jedna unikátní věc, a to je vlastně patentovaný systém řízení klapek. Jedná se vlastně o, taky už bylo vidět trošičku ve videu, o vlastně systém, kdy díky této, ono je to speciální dvojitá klapka, kde vlastně dochází k smíchávání vlastně toho požadovaného, řekněme, primárního vzduchu a zajišťování právě i té, řekněme, požadované vlhkosti, aby jsme dobře nakládali s tím vzduchem. A navíc v letních měsících, pokud je chladnější noční vzduch, tak nám umožňuje pomocí vlastně funkce bypassu obtéct vlastně ty výměníky rekuperační a vlastně třeba zachladit trošku místnost. Možná jsme nezmínili jednu hlavní věc, a to je to, jaký objem tato jednotka dokáže distribuovat, jak je veliká vlastně. Jedná se o 300 kubíků hodinově jako maximální výkon. Takže nejenom pro malé stavby, ale můžeme ji použít. Je to centrální jednotka pro, řekněme, většinu výstavby. Fajn. Děkuji Markovi. Marek nám vysvětlil v podstatě všechno o této jednotce, jaké jsou tam komponenty, jak se ovládá, co všechno umí.
ale větrací systém není pouze větrací jednotka ovládání, ale je to taky distribuce vzduchu. A i zde Viessmann přináší něco nového a na to se podíváme po krátkém videu. Vítejte zpět ve studiu. Nyní se podíváme zblízka na nové rozvody vzduchu, které Viessmann nabízí. Marku, můžeš nám teda ukázat, jak je to jednoduché, tak jak to vypadalo v tom videu, jak se to používá a něco k tomu říct blíž? Naší snahou a samozřejmě i vývojem je dodávat kompletní systémy, to znamená ne pouze větrací jednotku, ale kompletní systém vlastně rozvodu a předávání, řekněme, distribuce z toho vzduchu. Máme tady nově k dispozici pod označením, řekněme, nebo s označením patentem Click and Go, nový systém, kdy se jedná o tři typy vlastně kanálů. Jsou to buď teda kruhová potrubí, označením R75, což značí tady samozřejmě průměr v milimetrech, R90 a plochý kanál s označením F50, který má teda rozměry 140 na 50 mm. K čemu se používá takto plochý? Tyto ploché kanály jsou výhodné právě v místech, kde mám velmi nízkou stavební výšku, ať podlahy, případně stropu. Čím jsi mi nahrál, protože právě tato potrubí mají velmi dobrou příčnou tuhost, to znamená, jsou velmi odolná právě pro položení třeba v těch nosních konstrukcích. Mm-hmm. Jak je to se spojovacíma prvkama? Viessmann nabízí taky tento sortiment? Ano, máme tady právě nový systém Click and Go, který vlastně se vyznačuje tím, že je velmi snadná instalace. A to vlastně díky takovémuto oranžovému těsnění, které je za prvé teda má funkci těsnicí, za druhé je potom vlastně i optická, řekněme, signalizace toho, jestli ten spoj vlastně proběhl správně. To znamená, ten, kdo vlastně instaluje to potrubí, tak pouze tak to nasune a vlastně zatlačí a tím zajistí absolutní bezpečnost a těsnost, řekněme, toho spojení. Dá se to i rozebrat? Ano, samozřejmě dá se to i rozebrat. To znamená, pouze zase uvolněním těchto pojistek dochází vlastně k bezpečnému rozpojení. Mm-hmm. Navíc ještě je potřeba zmínit, že vlastně tato potrubí mají při své tuhosti nebo pevnosti i velmi dobrou schopnost vlastně, řekněme, flexibility, to znamená ohebnost, poloměr ohybu třeba u té R75 je nějakých pouze 6 cm, u té R90 nějakých 7,5 cm a u těch plochých kanálů je to po té kratší straně nějakých 42 cm a po té delší straně je to zhruba nějakých 15 cm. Zase flexibilní použití. Velmi dobře se ohýbají, ano. Všiml jsem si, vevnitř toho potrubí je nějaká vrstva, k čemu tam je? Ano, tato potrubí jsou vybavena antibakteriální antistatickou vložkou, to znamená, zajišťujeme perfektní čistotu a samozřejmě lepší provoz potom při tom provozu. Ovlivňuje se tím i nějaká tlaková ztráta potom? Díky vlastně té hladké vnitřní vložce je potom menší tlaková ztráta, což ocení hlavně při návrhu a rozvodu, řekněme, naši partneři. Tak to je super, to bylo vyčerpávající, děkuji ti, Marku. A nyní nadešel čas se podívat na vaše dotazy v slajdu aplikaci. Vidím zde první dotaz, Marku. Lze toto zařízení propojit s kotlem Vitodens 200? Ano, mluvil jsem o tom, že vlastně tato zařízení jsou připravena a spojená vlastně v tom systému OneBase, to znamená na jedné platformě, a to je vlastně E3 platforma regulační. Dále je tu otázka od Lukáše. Existuje i jednotka, kde jsou jinak konstruovány vstupy a výstupy odpadního a čerstvého vzduchu? Předpokládám pravolevý, levopravý, to znamená, máme zde nějakou další jednotku k této? Výhodou a řekněme tou nejvyšší, řekněme tím bonusem, který tady je, je, že se vlastně jedná o jednu jednotku, která může být flexibilně použita.
Díky vlastně výměníkům rekuperace nebo rekuperačním výměníkům, které jsou entalpické, není potřeba odvod kondenzátu, takže já můžu snadno otočit tu jednotku o 180 stupňů a nepotřebuji teda přehazovat vlastně vývody mezi levým a pravým provedením. Jak je to potom s tím nápisem, který tam je? Ta deska, na které vlastně vidíte ten krásný stříbrný nápis, tak je vlastně krycí pro vstup pro výměny filtrů. Filtry si dokáže mít i investor sám v zásadě. Aha. A v případě, že teda otočím tu jednotku o 180 stupňů, tak přehodím samozřejmě i tuto desku, aby byl ten nápis krásně vidět. Tak, ještě máme prostor na jeden dotaz. Dobrý den, je možné aktivně chladit? Větrací systémy nebo obecně rekuperační systémy nejsou určené pro chlazení. Vzduch jako, řekněme, nosič energie, a to buď tepelné nebo chladící, není ideálním médiem, ideálním nosičem, takže tyto systémy se starají o čistotu vzduchu. To znamená takové ty základní, aby byla výměna vzduchu, abych zajistil dostatečnou, anebo naopak nepřekročoval vlhkost, řekněme, v těch budovách. A může to být samozřejmě třeba i ochrana těch alergiků, potažmo třeba i ochrana proti krádeži, zapomenuté otevřené okno a tak dále. Ten systém se automaticky dokáže starat, řekněme, o pohodlí a komfort v tom domě. Tak přibyla nám tam ještě další otázky, tak ještě jednu dáme na otázky, které neodpovíme, vám odpovíme následně a jejich odpovědi vám zašleme do e-mailu. Takže opravdu poslední otázka, do jakých teplot Vito Air funguje bez předehřívacího registru? Toto už jsem myslím zmiňoval, jedná se o teplotu minus 20 stupňů Celsia. Samozřejmě předehřívací registr je tam potom účinný ve chvíli, kdy bych chtěl tu jednotku zajistit proti zamrznutí. Tak fajn, děkuji ti za tvoje odpovědi. Nadešel čas se rozloučit. V první řadě bych chtěl velice poděkovat Markovi, že odpovídal na moje dotazy a o dotazy diváků. Děkuji ti. Děkuji za pozornost. A dneska jsme si představili novou větrací jednotku, unikátní high-tech technologie, velice kompaktní, s nízkou stavební výškou, v podstatě bez nutnosti odvodu kondenzátu, možnost instalovat kdekoliv v budově. Všechno je to podtržené vlastně unikátními rozvody vzduchu, které jsou v podstatě jedineční na trhu, takže není opravdu co řešit. Pokud byste měli nějaké dotazy, neváhejte nás kontaktovat nebo kontaktujte nás skrze vaše obchodní zástupce. A my se na vás budeme těšit při nějaké další příležitosti, jako je například teďka od 19.4. výstava Aquatherm v Letňanech, kam jste srdečně zváni na náš stánek a kde kromě této jednotky uvidíte i další produkty, jako jsou tepelné čerpadla, zásobníky energie, fotovoltaika a tak dále. Takže těšíme se zde na vás a jste srdečně zváni. Také z mé strany děkuji za vaši pozornost a v rámci akademie bych vás rád pozval na školení a případně do naší RES akademie v České republice. Přejeme vám hezký den a těšíme se, až se zase někdy uvidíme. Naschledanou. Naschledanou.